Takže zdravíčko dáma pánové, já vás vítám u další epizody ze hry Mafia 2 definitivní edice z dodatku Joeova dobrodružství. Můžete si všimnout, že mám dneska tohle auto do parády, protože jdem taky na misi závody na dálnici, tak doufám, že to bude, já nepamatuju si tuhle misi, ale doufám, že to bude mít co roční se závodama, takže uvidíme, no. Co to bude? Ukaž. A Joe, prej potřebuješ vydělat nějaký prachy. Mám pro tebe jeden jednoduchý kšeft. Postavil jsem fakt dobrou káru pro chlápka, co se považuje za závodníka. A problém je v tom, že ten debil nevěří, že ta kára fakt tak dobrá, jak říká. Co jsem viděl, tak za volantem celkem umíš. Vezmi to auto na projížďku, ukaž mu, co mašinka zvládne. Určitě to na ně zabere. A když dostanu zaplacený, já dostanu zaplacený ty. Projeď si po městě a ten pitomec pochopí, že ta kára není žádná popelnice. No tak to chci zvědavé, jakou károu mi řekneš, až mám řídit. Ok, to jsem mohl asi dojet. Víš co, já to dojedu takhle. No, tohle auto jsem přesně před chvílí ukradl, akorát ne s tím turbo Michalem. A musím jim říct i s tak jako jednoduchým, nebo ne vlastně, s žádným tuningem, je to auto dost rychlý teda. Dobré, ticho. Mám asi vizionu toho typka, předpokládám. Ne, ukážeme čas, ok. Ok, mám právě 10 kontrolních bodů. Ok, klidu. Tak jedem. Je to dobrá mašina. Doufám, že tady nebudou ty policajti všude. Máme to dočím nabourat. Aha, policajti, nevadí. Nemusíte. O, to bylo těsný. OK, pojď. Pojď po dálnici, potáhni. Jo, má to sílu. Fuhuhu, 350 na to bet. Jděte. Yes, tohle mě baví. Jsem čekal, že budu řídit se svým autem, ale tak co už. I tohle je velmi dobrý auto. Jedem dál. Oh, nice. Dobrý, jedem dál. Nechci, aby mi to skončilo teď. Jeď. Pojď, dám ti stovku, pojď, dám ti stovku, nice. Dobré, pokračujeme. Šest. To si děláš prdel. Dobré, no, tak to dám ještě jednou. Vrať se do auta, vole. Já vím. Dáme to ještě jednou. Ach jo, to bylo tak dobrý, vole, kdy tam nestali ti dva idioti, já jsem nechtěl zpomalovat. Když jsem zrovna tak dobrý čísla, ty jo. Ale ticho. Kdyby dal tohle, tak bych teprve uviděl, co. Jakou to auto má sílu. Aha. Kámo, to jsi takový retard, že nemůžeš vystoupit, ale tam to bys přece vystoupil.
Výborně. Tak jdem. Ne ze začátku, nebudeme se šetřit. Dobré. Ky. Těsně, ale dobrý. Jeden se musel zpomalit, ale to nevadí. Vede, táhne to dobře, to auto. OK. Musím odroubit, jinak oni mi tady začnou předjíždět. Ber. Nevadí, jedem dál. No, dobrý, teď už to vadí. Kurva. On mi za tohle nedával ani korunu. Nebo dolar teda. Ej, a ty jsi v piču zase, ne? To je kokot. Prostě tam vjede, vole, já ještě na něj troubím, vole, on tam prostě vjede. Není z jakého důvodu musel přejíždět zrovna doleva. Si dám tisícovku, ale to nevadí. Dobré. Už bych teď vyletět nemusel. Policajti. No jistě. Vy tak pro nás jdete teda rovno. OK, mám tisovku, nice. Budeme si žít? Nebo jdem dál, si žijeme. OK, trošku se opřeli, nevadí. 7 kontrolních bodů, ty vole policajti zas. Ty vole. No jestli mu nebude vadit, že to je nabouraný, ty jo. Jo, ještě jsem karaka jedem, to jedem obě celou mapu, jo. Další policajti. Pro nás jde rychle jedoucí auto. A ah, nestíhá, nestíhá. A kdyby pořadil dřív, bylo by to lepší. Okej. Okay. Kolik mi zbývá ještě checkpointu? OK, to bylo natěsno, ale vytočil jsem to. OK, tohle už jsem nevytočil, ale to nepřevrátil jsem to, tak je to dobrý. OK, tohle mě docela baví, jako upřímně. Ještě jeden. Kdo cíle ten dovést?
To stihnu. Docela jsem to naboural, to bude asi trochu problém, ale co už. Dobré. Parkuju auto v garáži, nice. Nice. Esko, výborně. Tak, 90 doláčů. Nice, tyjo. OK, jaké máme další misi? Supermarket, OK. Jo, supermarket si docela pamatuju. Bude zase velká střílečka, ale to nevadí. Tudy? Jo. Aspoň tohle taky trochu proženeme. No s tímhle bych to zjel o dost rychleji teda. Kráso. Dobré, dobré, zase trošku uklidni. Ohohohoho. Ty jo. Oh, trošku jsem to opřel, ale dobrý. Tak. To jsme hned tady. Tak jdeme na to. Supermarket. Eddie plánuje vydělat velký prachy na jednom z těch, kurva, jak se tomu teď říká, supermarketech. Takový ty krámy, jak tam vždycky dokážou proflakat v jeden. True. A nesmí při tom hodně utrácit, protože prej teď budou převážet prachy největší balík, co za rok viděl. OK. S tím tam máme vyrazit a sebrat. Říkám si, že tohle budou snadno dělaný prachy. Pár nasraných štětek s malýma dětskama, jak těžký to může být. Sebrat tam všechno, co jen půjde, ti se budou divit, no. To tak, jo. Tam bude dobrá přestřelka. Mě to prostě poslal jen do akce, jako rovnou. Oni mají prostě brokovnice, jako ty zaměstnanci. Takhle se to dělá. Tak vylez. Ten market není tak velký, jak jsem si ho pamatoval. Nebo to teď už půjdeme do skladu? No! Ty Joe! Kde? OK. Teď se nechcípl. To bylo nějaký rychlý. Tak polesty, svině. Kde je klíč od sejfu?
Radši začni mluvit, dokud máš ještě jazyk. Dobrý. Tak dnes je policajt. A no jo, už. Tohle už si pamatuju nemlý. No. Tyba, bacha, jo. Tyba, oh, kamo, milimetr úplně. Co mi to mega laglo. Dobré, Magnum je dobrý. Střílí na dálku. Ty hadi! Patrně, Joe. Tohle jsou tady další! No, ani nic nevidím teď. To říct, pokud jsi nepřinesl plynovou masku, budeme muset vypadnout. No. Kurva. Teď kudy, ty vole. Bude se muset postřílet ven, jo? Já nevidím prostě. Dobré. Ty idioty prostě nevidím. Mrtvej. Kurva. Tím máme odejít, jo? Tam jsou velkou brnění. Ok, doby. Že my máme jako odjet. Okej. Okay. To bude sranda. Kam, co to máš s obličejem, ty vole? Ty kráso. No, jestli z tohle nedostanou aspoň dva táci, tak budu hodně nasranej. Dobré, pěkně. Střílej, no tak. Dobré, mrtvej. Jeden do říti. Kam se mám dostat, okej. Okay. Kam to auto má dost... nenápadnou barvu teda. Kam a ty čo robíš tady? To se zastaví, vole. Kamera ti nás nevidí. Ty vole, za terasa. Seru na ně. Píchli mi? Píchli mi, ty vole, levou stranu celou. Nevadí, jedem dál. To, aha, já se nabourám do toho. Jeď, ty vole, ty střílej!
Dělej! Proč nemůžu? Já musím ztratit policajty? Uteč, no, tak jsem umřel, vole, pěkně. Super, vole, proč to prostě neřeknou rovnou, vole, že nesmíš, jako. Velmi chytrý, ty, vole. Extrémně opatrní, je povoleno použít automatické zbraně. Policista zasažen, zasažen! Zastřelte to svíji! Potvrzuju. Jo, tohle vám neprojde. Kam to má úplně zničený to auto? Kam to, čo tady s tím dělají? Co robíš, vole, hej, oni jsou normálně... Riglí, ty vole. Jo, za teda se tahle je pevně dana. Jo, oni by to, aha, tak tam byl ten. Ok, už to chápu. Mohl bych ho prostě odvolat. No vole, a tady nás čekají policajti, vole. A to je do oběd, vole. Dá se to oběd? Ty vole, až tady takhle daleko, ale tam tu dírna, okej, okej, okej. Mohl bych se aspoň změnit značku. Víš, tam jsou další policajti. Všude jsou další policajti, okej, okej, dobrý. No, dobrý, tak už nás vidí, vole. Tak jsme mrtví. Já jim neujedu s píchou pneumatikou, vole, chápeš to? Dobrý, jeď, kámo. Tady, tady. Jak to, že? Nemůžu vidět. Jsem ujel přece. To jsou další, ne? Dobré, dobré, to už tady to stavím. To si děláš prd... Ne, on se nahoře, uf, už jsem se jako. Uf, dobrý, jsem v tunírně. Co to spravit? Co pak to bude, šéfe? A, značky, to je jedno, ale hlavně to můžu spravit. Díky. Okej. Oni hned vidí, jo. Ty vole, bomba, takže já se to vědu a už mě zase hledaj. Dobrá, aspoň nemám pichy pneumatiky, to bylo to důležité. Kam tohle auto prostě vůbec netáhne, ty vole. Jak jí mám takhle ujet prostě. Já normálně budu muset odvolat, to jinak jako já nevidím jako další možnost. No ale tak to se mi nepovedlo, jsem chtěl zabrzdit a odbočit, ale to se mi nepovedlo. Můžu zkusit tady. Kam co to je za auto, ty vole? Prostě nabourá, vole, na obrubník. Uhni. Tvé, kam prosím, ty vole. Ať už ti policajti jdou do prdele, oni jsou fakt všude. To ani není možný tohle, no a další. No a hned mě vidí. Dobrý, ale tomhle se ztratím. Ale co další, oni prostě jakamkoliv jedu, tak oni se tam spawnou, no! Zátera si všude, jako co to je, ty vole? Nechte mě bejt! Přemýšlím, že je zavolám, ty vole. Já na to seru, já jim jdu zavolat. Já to jdu odvolat všechno. Mare, vypadni, ty vole. Tak vypadni. Nech mě bejt, ty vole. Kam se tam teď přijde další, vole, tak... Na to seru. Vole. Odvolej to, vole. Nemám na to, nemá to cenu, vole. Odvolej to. Hej, tady Joe Barbaro,
Kámo, zase tady bude hrát, vole, hudba. Kámo, ne, co se vyhýloval, tyjo. To si ze mě děláš prdel. Jo, oni jdou po něm. A mě necháte bejt? Tak já jedu, ne? Já na něj seru, vole, já ho nepotřebuju. Pronásledujeme pachatele nehody. Dobré, dobré. Jaký pitomec tady zaútočil na Poldu? Já se na nikoho nezaútočil, ten kreten je na silnici. Jsem na to, že toho idiota nemám, vole, kámo, tohle je strašně retardovaná mise. A spawnu se vedle mě, lol. Fuj, tohle bylo hovno. Řekni Rokovi, ať se za mnou staví, pokud bude mluvit. Nejde o to, že by mi dělal blbě pohled na kráv, ale nechci si zničit další kládr. Kurva, kurva, zatrať se mě! Kolikrát ti to mám říkat, kolikrát? Co to má, a jo? Koupit dobrý kleště, ne tenhle lacinej šrot. Kdo je to? Tohle je Joe, ten chlap, co jsem ti o něm říkal. Jak se vede, Joe? Moji chlapi, Eddie a Balls, mi říkali, že si pro nás odvedl dobrou práci. Hele, budu pro tebe mít další fušky. Pokud je zvládneš, tak si kvůli tobě promluvím s tím buzerantem Gurinem. Co ty na to, bereš? Jo, jasně. Fajn, tak mě omluvte. Já tady tohle poslední hovado mám ještě práci. Uvidíme se pak, chlapi. No tak, jdeme. To blbou díru vyhraveš ty. Za 5 prstů. 3000, výborně. Uf, tak tohle byla pain mise, tyjo. No dobrý, ani nemám auto u sebe. Půjčím někdo auto. Vezmu si tohle. Uf, dobrý no, tak tady. Já dneska koči, co to je? To si vsaď. Okej. Okay. Pak kontrakt, okej. Okay. Dobrý, já jedu dom, vytuním si ještě auto. Každopádně tady. Dneska já končím. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, můžete dát like, komentář nebo odběr. Pokud ne, můžete dát dislike. A zase mě uslyšíte u další epizody. Mějte se a nazdar.